Takže zde se vidí tady podcast Minecraft Vulcans a dneska se nacházíme na serveru Apophis. Je to PvP server a toto je první díl serveru od A až do Z. Takže Minecraft server Apophis má veliký, až obří spawn. Je velice, řekl bych, až propracovaný, možná až přeplácaný. A jako mně se tento styl opravdu, no tak, ne, že by se mi nelíbil, ale nějak moc mě neuchvátil. Prostě není to moje gusto. A jako určitě to dalo hodně práce, ale prostě ne. A tady mi nějaký cápek hází melouny. Takže tento server má 150 slotů. Právě teď ve 3 hodiny jich je tady 120 lidí. Rozhodně po celém spawnu jsou takovýhle obchody s vesničanama, jo, kde můžete obchodovat jak s nima chcete a tak dál. Jsou skoro fakt všude. Tady máme portál do endu, tam nepůjdu. Takže dále. Je to frakční server, frakci může založit i normální člověk, nemusí mít VIPčko. Tady máme pravidla, no asi tak zrovna normální, jak to nepoužívat cheaty, spawnovat a takový. Neodlašovat se z boje. Tady máme adminy, majitel, mrkvicko, a ještě Kreky, spolumajitel Vupicí a MR Mucík, admini Crafting CZ, Jamo a Marek Bouchač. Tak. Money se zde nevydělává jobsem, protože money se zde předpokládám, že vydělává SMS-kou, že pošlete nějakou SMS-kou v nějakým tvaru. Třeba za 10 korun, že dostanete nějakých 90 stříbrňáků a takový. Tak, na spawnu máme enchanting table, takže si můžeme zajít enchantovat, ale pro mě je ten server docela přeplácaný. Tady máme metro. A takže ve Vodkahově stupnici od 0 až do 10 tomuto serveru dávám 7 bodů. Nic, tak to bylo krátký shrnutí o serveru Apophis a tak zatím čabláje.